Trendem u silničních kol je kladení důrazu ze strany zákazníků na komfortnější posed, širší pláště, kotoučové brzdy, ale přitom zachování perfektních reakcí, vysokého výkonu a nízké váhy. To jim nabízí novinka pro rok 2018 Cento 10 NDR s technologií ActiFlex, který firma Villier vyvíjela od roku 2014 a přinesla tak závodní DNA do světa endurance. ActiFlex umožňuje zdvih několika milimetrů, které zvýší komfort jízdy, a to díky hliníkové spojce a speciálnímu polyméru. Zároveň zajišťuje torzní tuhost, jako u klasické monokok zadní stavby, a vyrábí se ve třech modifikacích tuhosti, aby bylo možné se přizpůsobit podle váhy jezdce a typu terénu. Cento 10 NDR vyniká také skvělou aerodynamikou, jako je model Cento 10R, ale při návrzích byly použity algoritmy NCA, Národního výboru pro letectví. Aby vše bylo aerodynamicky dokonalé, tak ve spojení s řídítky a představcem Stema Abara anebo Alebarda jsou řadící bovdeny a lanka vedeny od pák přímo do rámu. Při použití elektronické sady a hydraulických brzd je pak Cento 10 NDR naprosto bez viditelných bovdenů a působí tak velmi čistým dojmem. Jedná se také o první silniční rám, který umožňuje montáž klasické brzdy nebo diskové brzdy.